Já jsem chtěl přejít k dalšímu tématu. Vy jste, ne, já jsem takový pomatený dneska od rána, ale chtěl jsem přejít k dalšímu tématu, který ovšem nevím, jaký bude, protože to téma určí tady paní z přísahy. Pak budou pokračovat Piráti, koalice Spolu, SPD a příznivci pana Nachera, tedy za ANO. Tak, dáme slovo přísaze, který určí téma, případně dá otázku, akorát opravdu nevím, o čem budete mluvit. Takže máte slovo. Dobrý den, já přeji dobrý den všem. Bohužel vás teda asi moc nepotěším. Naše otázka totiž by měla směřovat na pana Okamuru. To jsem čekal. A týká se právě jejich nejvýraznějšího programového bodu, a to je vystoupení z EU. Ano. V souvislosti s tímto programovým bodem jsem se ale nikde nedozvěděla, pokud teda mé zdroje jsou pravdivé, ano. A opravdu intenzivně jsem se snažila, že byste vy osobně, anebo vaše hnutí podpořili nadační fond Pravda o vodě, který se snaží vrátit českou vodu zpět do českých rukou. Takže vystoupení z EU ve vašem podání je vystoupit, ale nechat vodu Francouzům. Děkuju. Pane Okamuro. Tak. Děkuju za tu skvělou otázku. Je mi moc líto, že jste nezaznamenala naší petici, kterou sbíral náš poslanec Jaroslav Holík, který u nás má na starosti životní prostředí, za deprivatizaci vody zpět do rukou města obcí. Naopak já už na to tlačím mnohá léta. Po celé republice jsme sbírali petici, kdy jsme tlačili na města obce, aby znova to, co tady rozkradli ty dosavadní vlády, kde bylo hlavně tedy ODS, KDU, ČSL a ČSSD, tak, sbírali, prosím vás, ta petice jsme ji sbírali 3-4 roky zpátky, takže já vám to rád řeknu, ale teď to číslo nemám u sebe, omlouvám se, my jsme tu petici za tu vodu, to už asi 3-4 roky zpátky, sbírali jsme to intenzivně, ale teď, když mě překvapíte ve vysílání, tak vám to číslo bohužel neřeknu, ale rád vám to teď zjistím, zkontaktujte nás, prosím vás, na info@spd.cz a rádi vám ty vaše otázky odpovíme. Takže deprivatizaci vody, a v Praze je to taky velký problém. Rozkradli to tady na tom magistrátu tenkrát a my chceme vodu zpátky do rukou českým městům. Tak myslím, že teď je fér dát. Teď je fér dát slovo představiteli Starostů a nezávislí, protože když se mluví tady o městech. Já se omlouvám, já spíš vystoupím jako poslanec. Tomio, pro boha, ale my jsme poslanci. Naším úkolem není podepisovat petice, ale řešit to zákonně. My máme tu možnost, my se máme politicky dohodnout, najít většinu ve sněmovně a zařídit to zákonem, ne podepisovat petice. To není úkol poslance. My jsme tu petici sbírali mezi občany.